6. června 1944. Spojenecké pěší a obrněné divize se začínají vyloďovat na pobřeží Normandie ve Francii. Tato historicky největší námořní invaze představuje jeden z nejzásadnějších zvratů druhé světové války a stává se počátkem konce války v Evropě. Následující měsíc v červenci 1944 osvobozují sovětská vojska Majdanek, první velký nacistický tábor, nacházející se v Němci okupovaném Polsku. Teprve po osvobození koncentračních táborů je světu konečně odhalen plný rozsah nacistických hrůz. Vinou náročnosti nucených prací a nedostatku jídla přežije jen malé procento vězňů. Po měsících a letech týrání a mučení se podobají kostlivcům a mnozí z nich jsou tak zesláblí, že se téměř nemohou hýbat. Jedním z nechvalně proslulých aktérů zločinného nacistického režimu odpovědného za tato zvěrstva je Heinrich Josten. Heinrich Josten se narodil 11. prosince 1893 ve městě Malmedy, které bylo tehdy součástí německého císařství. Povoláním byl zámečník. Po nástupu Hitlera k moci v roce 1933 se Německo stalo diktaturou. V témže roce Heinrich Josten vstoupil do nacistické strany a SS. SS Schutzstaffel neboli ochranné oddíly byly původně založeny v dubnu 1925 k ochraně Adolfa Hitlera a dalších nacistických vůdců a řečníků a k zajištění bezpečnosti při politických setkáních. Členové SS podléhali přísné vojenské disciplíně a skládali přísahu naprosté věrnosti Hitlerovi a jím jmenovaným osobám. V lednu 1929 se do čela SS postavil Heinrich Himmler a organizace se značně rozrostla co do velikosti a síly. V době nástupu Hitlera k moci v roce 1933 učinil Himmler z SS dominantní organizaci v říši. Od samotných počátků nacistického režimu Hitler pověřoval SS především odstraňováním a případným vražděním politických a tzv. Rasových nepřátel režimu. SS se v nacistickém Německu staly faktickým státem ve státě a pracovali tam muži, kteří sami sebe vnímali jako rasovou elitu nacistické budoucnosti. Od roku 1939 převzala SS odpovědnost za řešení tzv. Židovské otázky, které vyvrcholilo v roce 1941, kdy vedení SS plánovalo, koordinovalo a řídilo tzv. Konečné řešení. Tímto řešením byla genocida evropských Židů během druhé světové války, známá také jako holokaust. Důstojníci SS byli přímo odpovědní za řízení koncentračních táborů, kde byly miliony Židů zavražděny jedovatým plynem. Do jednoho takového tábora, Flossenbürgu, dorazil v červenci 1939 Heinrich Josten. Původním účelem Flossenbürgu bylo využívat nucené práce vězňů k těžbě žuly pro nacistické stavební projekty. Do poloviny roku 1943 byla v lomu nasazena přibližně polovina vězňů tábora. V roce 1943 se však tábor stal klíčovým dodavatelem dílů pro letadla Messerschmitt Bf 109. Po vypuknutí druhé světové války 1. září 1939 Heinrich Josten krátce sloužil v pluku Waffen-SS. Byla to vojenská složka SS. Ačkoliv se Waffen-SS zpočátku omezovala na 4 divize, nakonec měla v poli více než 20 divizí. Vznikla tak ozbrojená síla, čítající přibližně 500 000 mužů a vytvořila velitelskou a operační strukturu, která mohla konkurovat německé armádě. Jednotky Waffen-SS se účastnily většiny významných vojenských akcí druhé světové války. Významně se také podíleli na realizaci holokaustu, neboť se účastnili masového střílení, protipartizánského boje a poskytovali strážné do nacistických koncentračních táborů. Předtím, než byl v červnu 1940 poslán do Osvětimi, sloužil Josten krátce v koncentračním táboře Sachsenhausen. Do podzimu 1941 Josten v Osvětimi několikrát vedl ve Štěrkovnách popravčí čety. Zpočátku probíhaly popravy vězňů zastřelením poblíž tábora v místech, kde se těžil štěrk.
Od podzimu 1941 do podzimu 1943 pak byla většina poprav vykonána na zdí odděleném nádvoří bloku 11 v hlavním táboře před speciálně postavenou zdí smrti. Po válce jeden z vězňů vzpomínal na Jostena během veřejných poprav oběšením. Stál prý u šibenice a nedbale a bezstarostně se o ni opíral, zatímco sledoval popravy. V Osvětimi se Heinrich Josten stal vedoucím úřadu pracovního nasazení. Často postával u brány tábora a pozoroval hladové a zesláblé vězně vracející se z práce. Křičel na ně a do těch, kteří se mu z nějakého důvodu nelíbili, kopnul nebo je uhodil. Zvláště nepřátelský byl Josten vůči Polákům, bezdůvodně je trýznil, bil a kopal. Jednou byl Heinrich Josten viděn, jak muže pracujícího v motocyklových dílnách mlátí univerzálním francouzským klíčem tak zuřivě, až Jostenovi spadl z nosu cvikr, brýle bez nožiček. Zatímco křičel ty polská svině, byl nebohého vězně do obličeje a nosu tak brutálně, že pak muže jeho spoluvězni ani nepoznali. Jako důvod uvedl, že se při jízdě na motocyklu Jostenovi ulomilo startovací zařízení a obvinil vězně ze sabotáže. Po tomto bití zůstal vězňův obličej znetvořený po zbytek jeho života. Jostenovým oblíbeným trestem byl výprask. Vězni byli bičováni veřejně na speciální konstrukci, takzvané koze. SSáci vězně byli těžkými holemi nebo bičem. Bičovaní vězni museli údery počítat v němčině a pokud se spletli, začalo bití a počítání od začátku. Na závěr musel vězeň vstát a německy poděkovat. Jostenovy rány byly obzvlášť silné a bolestivé a byly doručovány s úsměvem na jeho tváři. V roce 1944 byl Heinrich Josten povýšen na SS Obersturmführera, což odpovídalo hodnosti nadporučíka. V polovině května téhož roku začaly maďarské úřady v koordinaci s německou bezpečnostní policií systematicky deportovat maďarské židy. Plukovník SS Adolf Eichmann byl šéfem týmu deportačních expertů, kteří spolupracovali s maďarskými úřady. Maďarská policie prováděla razie a nutila židy nastoupit do deportačních vlaků. Za necelé dva měsíce, od 15. května do 9. července 1944, bylo z Maďarska deportováno téměř 440 tisíc židů ve více než 145 vlacích. Většina z nich byla deportována do Osvětimi Březinky, kde po příjezdu a po selekci na železniční rampě funkcionáři SS většinu z nich zabili v plynových komorách. Proces selekce a vraždění, na němž se Heinrich Josten jako důstojník SS podílel, byl pečlivě naplánován a organizován. Když vlak zastavil u nástupiště, čekali na oběti vězni veteráni, kteří shromažďovali jejich věci v několika barácích v oblasti zvané Kanada. Příchozí byli seřazeni do dvou front, muži a starší chlapci byli v jedné a ženy a děti obou pohlaví ve druhé. Lékaři SS provedli selekci podle své libovůle. Rozhodujícím kritériem, zda poslali vězně na práci nebo na smrt, pro ně byl jejich vzhled. Josten se také aktivně podílel na odvádění vězňů, většinou nevhodných k práci, do plynových komor. Při těchto akcích, zejména při vykládání transportů a nakládání mužů, žen a dětí určených k zavraždění do nákladních aut, se Josten choval mimořádně brutálně a byl viděn, jak je bije a kope do nich. Příslušníci SS udržovali lidi určené k smrti v nevědomosti o tom, co je čeká. Řekli jim, že je posílají do tábora, ale že se nejprve musí podrobit dezinfekci a musí se umýt. Poté, co se oběti svlékly, byly odvedeny do plynové komory, zavřeny a usmrceny plynem z cyklonu B. Po jejich zabití vytahovala mrtvoly z plynových komor Sonderkommanda, skupiny židů, kteří byli nuceni pracovat v krematoriích. Ženám ostříhali vlasy a odstranili všechny kovové zubní náhrady a šperky. Pak mrtvoly spálili v jámách, na hranici nebo v pecích krematoria.
Kosti, které zcela neschořely, byly rozdrceny na prach pomocí tlouků a poté spolu s popelem vysypány do řeky a do blízkých rybníků, rozmetány na pole jako hnojivo nebo byly použity jako výplň nerovného terénu a mokřadů. V polovině ledna 1945, kdy se sovětská vojska přiblížila ke komplexu koncentračních táborů v Osvětimi, zahájili příslušníci SS evakuaci Osvětimi a jejich pobočných táborů. Jednotky SS přinutily téměř 60 000 vězňů k pochodu na západ ze systému osvětimských táborů. Vězni během těchto pochodů smrti trpěli chladným počasím a hladem. Tyto nucené evakuace vězňů z koncentračních táborů na dlouhé vzdálenosti pod dohledem stráží se staly známými jako pochody smrti. Po evakuaci Osvětimi během nočního náletu sovětských letadel našel Josten úkryt v betonovém bunkru. Když se jeden z vězňů pokusil v tomtéž bunkru ukrýt, Josten začal střílet. Vězni se podařilo utéct a po skončení války o tom podal svědectví. Po evakuaci Osvětimi se Heinrich Josten stal velitelem tábora Belke Kaserne, známého také jako Nordhausen, což byl pobočný tábor koncentračního tábora Mittelbau-Dora, nacházejícího se v Německu. Podmínky ubytování byly obzvláště špatné a protože zde nebyly žádné kavalce, museli vězni spát jen na tenké vrstvě slámy. V jedné z garáží se nacházely 4 bloky vězňů, kteří byli ještě schopni pracovat a kteří měli o něco lepší podmínky. Příděly jídla však byly naprosto nedostatečné pro všechny. Přestože zde byly toalety, nefungovaly kvůli nedostatku vody a mnoho vězňů se nemohlo pohybovat. Jednou za čas se podlaha spláchla hadicí, aby se odstranili výkaly. Dozorci SS do tábora téměř nevstupovali, místo toho nechávali zanedbané vězně na pospas osudu. Tábor, který vězně nazývali živým krematoriem, fungoval pouze 3 měsíce, od ledna do dubna 1945. Z 6 000 vězňů, kteří táborem prošli, jich 3 000 zemřelo v důsledku podvýživy, zanedbání péče a nehygienických podmínek. Počátkem dubna 1945, jen několik dní před osvobozením Nordhausenu americkými vojáky, Josten a další příslušníci SS uprchli do koncentračního tábora Bergen-Belsen. Když 11. dubna 1945 vstoupila americká 3. obrněná divize do Nordhausenu, našla stovky umírajících zajatců, ležících mezi více než 1000 mrtvol. Bylo mezi nimi mnoho dětí a nemluvňat. Jeden americký voják napsal: žádné psané slovo nedokáže náležitě vystihnout atmosféru tohoto spáleniště, nesnesitelný zápach rozkládajících se těl, pohled na živé lidské bytosti, ležící v těsné blízkosti 10denních mrtvol. Americká armáda donutila asi 2000 Němců z Nordhausenu pohřbít mrtvoly do hromadných hrobů, což trvalo až do 16. dubna. Podle některých svědectví vojáci 104. pěší divize v Nordhausenu zabili německé civilisty, kteří popřeli, že by věděli o zvěrstvech v táboře. Věřili, že jsou za ně částečně odpovědní. Po skončení války měl Heinrich Josten konečně stanout před soudem a zaplatit za své zločiny. Byl zajat spojenci a předán polským úřadům. Josten byl souzen v osvětimském procesu, který začal v listopadu 1947 a trval 1 měsíc. Během procesu se snažil soud přesvědčit, že o plynových komorách ani o vraždění a špatném zacházení s osvětimskými vězni nic nevěděl. Jeho lži mu však nepomohly uniknout spravedlnosti. Polský nejvyšší národní soud v Krakově uznal 22. prosince 1947 Heinricha Jostena vinným a odsoudil ho k trestu smrti oběšením. Když byl 24. ledna 1948 popraven, bylo mu 54 let. Pro Heinricha Jostena nebyly prolity žádné slzy. Děkujeme, že sledujete World History kanál.
Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.